Pojď, tak jsi hodný, šikovný. Pojď. Hodný koník, hodný. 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 Tam Pepa bude blbnout, no. Tak. Klušem, klušem, pořád klušem. Pořád klušem. Pořád klušem. Klušem, klušem, klušem. Klušem, klušem. Tak je hodný. Tak je šikovný. Dobrý, tak můžeme cválat, jo? A my. Hop. Hop. Tak je paša. Popláci, popláci, popláci. Tak. Hodný. Moc hodný. Cvič dovnitř, jo? On se táhne ven. Hop. Tak je moc hodný. Pomaličku. Pomaličku, tak, šikovnej, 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 nedrž se ho nohama. Znova, hop, tak, oplácej, tak, hop, hop, znova. Zkusíš nějaký mlejn dovnitř aspoň? Pomal, pomal, hodný chodí, hodný, dobrý, hop, popří se mu nohama o zadek, hop, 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 pomalý, pomalinku. Hop, ještě jednou a dáme ho bejt. Pojď, nohama na zadek, pojď. Dobrý, pojď zpátky, pojď. Štus. Vidně si skoč.